těším, protože přichází třetí soubor, vzácná to návštěva, teď už to patří na místě. To mají složité, než se nám to hezky připraví. No konec konců je to mini kategorie. Znovu opakuji, že to mohou být nejstarší osmileté tanečnice nebo tanečníci. To je docela málo. A když si vezmete, kolikrát jako my dospěláci, nevíme, jestli ještě pravá nebo levá, a teď oni už takhle šikovně rozdají ty svoje křesílka. Pražské šikolky. Teda sami takhle bez nápovědy. To je klobouk dolů teda. No taky zatleskáme, co myslíte? Já si myslím, že to je dobrá kočka. Ještě to je jasné. Tak, tady to taky něco takového, co to vám rozhodnete. Tak, říká, že to je dobrý, tak to bude dobrý. Tak, pozor! Choreografka dá pokyn a pak už pojedeme. Sednout, uděláme si prezenci. Procka. Žibloň. Ponození. Tak. Krokodýl. Preket. Odpovídáme celou větou krokodýl. Hodině voditě anatomie si povíme něco o vodníkovi. Proč je vodník zelený, zelený jak krysí? Proč je vodník zelený, zelený jak krysí? Protože to radost má, ten si s námi písá. Klid u mě, Kmeličku, klid u mě! A teď si zopakujeme látku z minula. Stručně, jasně, jako když struhem mrská. Nešaškuj, sedni si. Svůj městný kdybych tak mokrej být, neučil bych mobil šít, krejší bych to a se uštěhal. V dnešní hodině matematiky si probereme slovní úlohy.